Ok. Mě okay. Zajímá se dělá režen. Čau lidi. Teď mám takhle své přívěšky, co jsem na krku. Já mám řetěz k tomu. A teď mám mušličky. Jsem svůj řetězek na ruku. No, řetězek nebo ne řetězek, nálek. Nálek a to je všechno. Takže jsem to jdu. Budu jíst tady, to je to sušené maso. Tak já se do toho jdu pustit. Jdu se do toho pustit. Takže to vypadá. A jdu jíst. Takže luxusně, no, dobroučky. Dobrý. Určitě teda skvěl. Hodně parádní. No jo. Pojíčka. Nemá to chybu. Je to dobrůzka dobrá. Dobrůzka dobrá. A je to hrozně fajn. No, no chudá mi to moc, masičko. Dobroučký. No, it's mostly engaging. It must have been, Poor guess. That is so close, huh? Yeah. Yes. Nemá to chybu. Mě napadlo, že bych šel ven na street a já jsem chtěl jít koupit ještě kaktusový džus do normy. A tady jsem neviděl, co mám dělat nějak. Neviděl jsem, co se nějak chytit nebo jak dál pokračovat. Když mi připadal, že jsem neměl žádný takový jako cíl, že jsem nevěděl prostě vůbec o cokou. No tak jsem si říkal, co mi tak napadne. A tak mě tak napadá, že budu asi muset mít při tom myšlení a vymýšlení něčeho dalšího tak a v tom prodání se myslí nebo YouTube. Takže přitom budu jako potřebovat mít to, to, že u toho potřebuji jako ten komfort, přepíh, luxu, stále. Umyslí, nemyslí, prosím. Třeba. Takže jsem na takový úrovni už jako ty mysli, že se na to mysl můžu spolíhat, že už se s ním můžu bavit, že si jako už můžu hrát, že si můžu užívat, že se tak můžu jako bavit, to myslím, jo. Já se úplně budu zazměl. Takže já chci jako tu mysl, chci si jako s tou myslí bavit, s těma entitama, chci si užívat s těma entitama, přes entity, chci úplně metro prostě, metro, cít, no. Ty metro, ty hlasy a tak. Jako úplně serky, prostě nějaký užívané halucinace. Třeba i s populacím fyzickým světem, že to jako halucinace. Užívám ty struktury. Prostě koruptový ten svět. No.
asi udělal nejlíp, kdyby třeba složil nějaký další tech. Ale tak láká mě koupit si něco, už normálně jako něco dobrýho k pití. No, housky ani ne, nějaký bulky nebo pizzerolíky, to ani nechci, ale juice nějaký ten kaktusový relax, nebo nějaký jiný pití. Já tady mám sami jedné drinky, no. Tady mám sami jedné drinky a já budu se natáčet, jak ty jedné drinky, no jak ty jedné drinky, že jo, piju. No tak se na to těším. A vy se na to i taky těšíte teda, to doufám. A jestli se na to těšíte, tak se na to těšte. To rozhodně. Mladí, lidi a tady já rád, že tady ode mě tady pro vás všechno. Těšil jsem na videa, jak piju energy. A jo, lidi, pak na ty housenky, právě na ty speedbally bombony. Speedbally bombony, já říkám speedbally bombony, to jsou nějaký bombony tohle. A jsou to nějaký kyslý housenky s kyslým cukrem. No nějakým krystalkama kyslýma. A ty housenky, to pak budu natáčet, to ještě připravu. A doufám, že prostě mi tam se pojede, no ona mi jede, ale já se už musím spojenout, prostě se musím zvyknout. A ještě třeba, pokud jsem se přijít na toho, co bych u těch myslí, ještě nějak třeba vylepšoval, no. No, chci natáčet rozhodně, teda, jako točet, já budu natáčet. To chci natáčet, točet dvě hry zas. Ražím čísly a pět sajtně bylo čekají. Ale taky si skládám hudbu ještě, no, a tenkrát to můžu připravovat. Tady to video připravovat. To je určitě. Takže, a pak si ještě mohat obrázky dál, no, to také. No, to je všechno. Takže já rajdem. Prostě sami teď tady rozložím. Tady teď komentáře, lajky, odběry. Hoďte se jí. Hoďím se sami lidi a režim, tak si mějte lidi, subscribe, já, subscribe. Si mějte. Uvidí. Subscribe, já, subscribe. Uj, kmínová pasta. Kmínová pasta. Co znamená kmínová pasta? Bulka kmína. Co znamená pasta? Mazec, no. Hvězdička.